Divadlo pohádek uvádí Karel Máj, Vinetů, první díl. Čte Krištof Nohýnek. Kapitola 22. Jestli se nepletu. K severnímu rameni Red River, Červené řeky, jsme dorazili po dvou dnech. A ještě celý další den jsme jeli po jejich březích, zelenajících se svěží trávou. Řeka neměla v korytě zrovna nadbytek vody, ale stačila ještě svlažovat své břehy a tak se tu konečně našel porost, který našem koním přišel víc vhod, než když jsme jeli jen pásmem suché, sluncem spálené byzoní trávy. Salt Fork, čili slané rameno, ústí do červené řeky od západu a tvoří v soutoku dost široký klín, kde tehdy byla hlavní osada Kajovů a Tenguovo sídlo. Přijížděli jsme od levého břehu řeky a dalo se počítat s tím, že nebudeme spozorováni. Přesto jsme se raději kus cesty zajeli a proti ústí slaného ramene jsme volili Okliku, asi půl den jízdy na koni, než jsme se zase přiblížili k toku. Okliku jsme jeli v noci a ráno. Při prvním rozbřesku nás uvítala matně se lesknoucí hladina Red River. Byli jsme teď přesně proti místům, odkud nás, podle našich předpokladů, kajovové nejspíš očekávali. Nalezli jsme si vhodný úkryt, abychom si po namáhavé noční jízdě trochu odpočinuli. Pro Vinetu a pro mě to však znamenalo jen docela krátký oddych. Apač si chtěl totiž opatřit co nejdřív spolehlivé zprávy a požádal mě, abych ho doprovodil. Nejdříve jsme se přebrodili na druhou stranu, ale poněvadž jsme se nechtěli prozradit stopami ani náhodnému jezdci, zajeli jsme ještě kus cesty dolů po řece, kde jsme dokonce objevili malý přítok, nehluboký potok ústící do Červené řeky. Vyhnali jsme samozřejmě koně do řečiště, spokojení, že tak za sebou dokonale zametáme stopy. Po půl hodině jízdy, která se našim koním i nám docela zamlouvala a podobala se spíš výletu do přírody než jízdě na výzvědy, jsme vybrouzdali nahoru na břeh a pokračovali v cestě směrem k prérii. Nemyslím, že to bylo dál než takové dvě-tři míle od našeho úkrytu. Tahle zajišťka nás sice stála skoro hodinu času, ale bohatě se vyplatila. Neujeli jsme po prérii snad ani čtvrt hodinku, když se před námi objevili dva jezdci, doprovázející skupinu dobře půl tuctu tažných zvířat s nákladem. Podle toho, co jsme viděli, se dalo soudit, že oba jezdci jsou běloši. Brzo si nás všimli a zastavili se. Čekali, co uděláme my dva. Vyhnout se jim by bylo při nejmenším nápadné, a naopak mohli jsme se od nich leco z užitečného dozvědět, zvlášť jestli přijížděli z vesnice Kajovů. Ani jsme se nemuseli domlouvat, Vinetu jen ukázal před sebe a stručně poznamenal. Bledé tváře jsou patrně obchodníci, kteří prodávali a kupovali zboží v osadě Kajovů. Nesmějí tušit, kdo jsme. Dobrá, pochopil jsem okamžitě. Já jsem zaměstnanec indiánského agenta Jedu právě ke kajovům, ale neumím jejich řeč. Proto ty, indián z kmene pojedeš se mnou. Souhlasím. Můj bratr ať mluví tím způsobem s bledými tvářemi. Pobídli jsme koně a přibližovali se rychle k neznámým mužům. Sundali pušky z ramen a ostražitě nás sledovali. <laughs> Nechte svá dřívka na pokoji, Vešurs! Volal jsem na ně sousedky už z dálky. Co pak vás chceme pokousat? To by se vám taky nevyplatilo, řekl jeden z nich. My totiž máme taky zuby a taky víme, k čemu jsou dobré. Ty pušky jsme vzali do ruky pro jistotu. Moc důvěry totiž nevzbuzujete. Jak to myslíte? Ohradil jsem se a zatvářil se uraženě. Když se dva džentlmeni, jeden rudý a jeden bílý, prohánějí takhle bratrsky po prérii, Kouká z toho obyčejně nějaká všivárna. Odpověděl docela neomaleně ten druhý. A k tomu máte oba indiánské obleky. Pak se divte, že pořádný člověk se má radši na pozoru. <laughs> Děkuju za upřímnost. To je vždycky dobře, když se člověk dozví, co si o něm lidi myslí. Mohu vás ale ujistit, že se ohromně mílíte. No, možná, možná, pokrčil ten první rameny. Snad tedy prozradíte, odkud jdete. To není tajemství. Od vašita River. Tak. A kam máte namířeno? Chceme se zastavit na chvíli u Kajovů. U kterého kmene? U náčelníka jménem Tengua. To není daleko. Ano, jeho osada leží někde mezi North Forkem a Salt Forkem. Docela tak. Ale jestli vám mohu radit, obraťte koně a kajovi nechte kajovi. Co ti míníte? Proč bychom to měli udělat? Protože Tengua přišel na ohromný nápad, že pošle na onen svět každého bělocha, který se mu dostane do rukou. A taky každého indiána, který náhodou není kajova. To si říká gentleman? zavtipkoval jsem. Ne, vážně. On vám to říkal, nebo jak to víte? Samozřejmě, že mi to říkal. Dokonce dvakrát. Pokusil jsem se znovu o vtip. V tom případě, čemu mám děkovat za potěšení, že s vámi přesto mohu mluvit při vaší plné tělesné svěžesti? My jsme výjimka, odpověděl s kameně studenou tváří první z klapíků. Jsme totiž jeho staří, dobří, známí. Tradři, obchodníci. A to poctiví obchodníci. Žádní podvodníci, kteří ruduchům podstrčí kdejaký šmejt a už se u nich v životě neukážou. A hrudoči nejsou zas tak hloupí, aby podřezávali krky lidem, které u sebe vždycky rádi vidí. Ovšem, vás by nejspíš poslali rovnou do věčních lovišť. Proč by posílali do věčních lovišť poctivého zástupce agentury, divil jsem se. Tak vy jste z agentury, no. Čím dál tím líp, na ty mají indiáni teprve spadeno. Moc často nedopověděl, ale já jsem pohotově doplnil, co nakousal. Moc často je totiž tihle páni brali na hůl, chcete říct. On no, to máte pravdu. <laughs> Takže z vašich vlastních úst slyším, že vy agenti jste dareváci. Pravda. Právě při posledních dodávkách kajobové pořádně utřeli nos. Říkám vám to ještě jednou, jestli náhodou máte zálusk na báječnou mučednickou smrt u kůlu, jeďte dál, dostanete ji se vším příslušenstvím. O to bych zrovna nestál, protáhl jsem. Říkám vám ale, že kajovové mi nesáhnou ani na zoubek, jen až jim prozradím, s čím jsem přijel. Abyste věděl prosadil jsem právě v té poslední záležitosti, o které jste mluvil, nápravu. Dostanou zboží a náhradu v penězích. Ho, ho, ozval se druhý trader udiveně. To jste ale bílá vrána mezi agenty. A proč sebou vlečete toho rudocha? Tlumočník. Nějaký pony. Já sám totiž té kajovské hatmatilce příliš nerozumím. Well v hlavou první z mužů. Tak je to v pořádku. A chtěl jsem vás jen varovat, protože ten jejich náčelník je prostě zuřivostí bez sebe. Prýmu Hapačové vpadli do jeho rajonu a ukradli snad sto koní. Pronásledovali je a snad by je i dostal, nebýt toho, že jim pomohla tlupa nějakých bílých darebáků. Nějaký šetrhen prý je vede. Říkal, že ten chlap má sílu za tři. Vrtěl jsem hlavou, jako by mi vyprávěl ty nejneuvěřitelnější historky. Prosím vás, a to se tomu lumpovi ani nechtějí dostat nějak na kobylku? No to se rozumí. Tengovi, ten mizera, prostřelil obě kolena. A víte, co to je pro indiánského pohlavára? Ten si nedá pokoj, dokud ho nebude mít vrsti. A toho vinetua zrovna tak. Jakého vinetuha? Kdo je to? Zeptal jsem se udiveně, jako bych to jméno slyšel prvně v životě. Mladý japačský náčelník prý se tu potlouká po okolí se svými bojovníky. Čeká na něho pěkná pastička. Sleduje oddíl Kajovů a ti ho mají vlákat přímo do hlavní osady Kajovů. Jeho i ty bělochy. Hmm. No jen jestli ti dva budou tak hloupí a nechají se nachytat. Tengu a Tengua míní, že to je hotová věc, už dal i obsadit cestu svými lidmi. O, říkám vám, ti bílí darebáci si to odnesou. Jednoho už ostatně chytili, nějakého Hawkinse. Divná nátura, samý vtip, jako by nevěděl, že zanedlouho skápne. A vy jste ho viděl? Nachomítli jsme se zrovna k tomu, když ho odváželi. Odváželi? Jak to? No, deportovali ho na ostrov. Na ostrůvek, co leží v Solforku, pár kroků od vesnice. A tak, tak. A vy jste s tím člověkem mluvil? No, pár slov. Dal jsem se, co pro něj mohu udělat, a on se chechtal, jako by mu přeskočilo v hlavě. Prý takhle, kdybych mohl zajet do Sincinenty a přivíst mu sklenici pod máslí. Povídám vám, blázen. Jinak s ním špatně nezacházejí. No, ten ošetrhent má totiž rukojmí nějakého zajatého kajovu. Až na centra. Ten se tedy snaží, aby mu osladil život. Centr? Kdo tohle zas je? Podle jména nějaký běloch? A vy jste o Tenguovi říkal? A to je nějaký Tengu známý. Ale jinak, mezi námi. Protivný chláp? Včera přijel a hned se vrhl na zajatce, jako by s ním měl nevyřízený účet. Uvidíte sami. A on je přímo hostem náčelníka? Nebo má svůj vlastní stán? No, dali mu takovou starou chajdu na konci osady. Dost se divím, že ho tam strčili, obyčejně mývají hosté stán vedle náčelníka. No, ale vlastně se není co divit, až si toho člověka prohlédnete. Na první pohled, šibeničník, koukám, že jste na ten svůj úřad ještě dost mladý, tak se snad neurazíte, když vám dám otevřenou radu. Radši od něho dál. Druhý muž se vmýsl do hovoru. No, mešurs, pozdravili jsme se a my musíme za o so kousek dál. Žijte si dobře a hlavně se vraťte se zdravou kůží. Pozdravili jsme se ještě jednou a trejdři se hnuli dál svou cestou. Tohle setkání nám ušetřilo mnoho starostí i času. Věděli jsme teď, že sem je v táboře a také, kde máme hledat centra. Pobídli jsme koně a pomalu pokračovali dál k osadě Kajovů. Trvalo to hodnou chvíli, než nám obchodníci zmizeli z dohledu. Jejich meskové se vlekly a chlapíci také zřejmě neměli nějak naspěch. Museli jsme dlouho čekat, než jsme se mohli vydat na zpáteční cestu. Náš úkryt byl celkem spolehlivý, ale přece jenom jsme byli uprostřed nepřátelského území a Vinetu chtěl mít jistotu. Sotva jsme se vrátili. Dal pokyn, abychom přesídlili na nedaleký ostrov porostlý stromy a hustými křovinami, ležící přímo uprostřed řeky. Tam jsme se mohli ukrýt naprosto bez obav, že nás někdo vypátrá. Voda kolem ostrůvku byla hluboká a prudká. Strhla by i dobrého plavce, ale na koních jsme se s trochou opatrnosti dostali na pevnou půdu docela dobře. Ukázalo se, že Vinetu volil výborně. Ostrov byl dost velký a hustě zarostlý. Ideální místo pro ležení, jež mělo zůstat utajeno před nepovolaným zrakem. Postarali jsme se o koně a našli si každý vhodné místo k odpočinku. Natáhl jsem se v křoví a oddal se spánku. Počítal jsem, že příští noc nebude na spaní ani pomyšlení a chtěl jsem být svěží a při síle. A potom čekala nás dvojí cesta přes vodu. Odtud a potom k ostrůvku, na kterém byl údajně vězněn Sam Hawkins. A teď, uprostřed prosince, by po takové lázni v mokrých šatech neusnul nikdo na světě.